What's up, vítejte u dalšího videa. Tentokrát jsem na Štvanici. Je nějakých 9 hodin a rozhodl jsem se, že se ještě půjdu zajezdit do parku a natočím vám nějaký rychlý video, protože jsem dlouho nic nepřidal. Takže jdem na to. Tak tohle byl první serka tady v téhle části. Je dám pár tričků tady na step up. No a teď se přesuneme na prostředek, tam dáme taky sem nějaký first rise. Sorry. Jsem mega unavený, ale shredin, anyway. Den. Čekám. Tohle byl prostředek, teď si dáme tady na tomhle railu něco. Yeah. Tak tohle first try so far, takže ty vado, byste tam měl lajknout. Měl bys plavat. A už nám nezbývá nic jiného než tady tenhle part. Dáme něco na tom velkým? Longu? Long neck? Thank you.
Nazdar. Vedírko, vedírko. Vidíte, já se potím, je dusno, neodjel jsem tak 3 triky, všechno na první, tak zkusíme ještě dát pár triků a pomalu to ukončíme. Tady hydrant cestu přes hydrant. Tak, tohle byla dnešní štvanice, doufám, že jste si to užili. Tohle video mi trvalo, já nevím, kolik myslíš, Luďku, 30 minut? Maximálně. To ne, 25, 20. Všechno skoro na první. Tak to lajkuj a koukej na další videa, čus. Takže jsem se rozhodl, že ještě strašně ukončím. A ještě navštívím tamhle bowl. Co bych to byl za King of Bowl, kdybych nenavštívil bowl. Tak ještě jdem do bowlu. Co ty desky, berem, ne? Yes. Thank you.
What the fuck? Tak tohle bylo video. Hotovo.